4, 3, 2, 1, pár. Závod? Vůbec? Get it.
Tak vítám vás na závodu Geroy Gaučing. Jedná se o závod, kde vlastně člověk fakt skutečně z pohovky může odstartovat z pohovky, z křesla, z gauče, odstartovat na trať. Trať je krátká, taková spíš pro vás, borci, je to trénink, pro méně zkušený spíš takový začátečný sport. No a kdo byl tady, viděli sami co a jak, kdo nebyl, příště za rok až sem. Čau!